My jsme jako již tradičně přišli o dvougolové vedení v těch oslabeních. Je dobře, že jsme na to dokázali reagovat a vstřelili jsme třetí branku. Ta byla velice důležitá pro další vývoj utkání a ta třetí třetina rozhodli rychlé góly v počátku té třetí třetiny a už jsme byli lepší a už jsme si hráli to, co jsme potřebovali a myslím si, že nakonec to vítězství pro nás bylo zasloužené. Tak já určitě souhlasím tady s trenérem hostu, jo, na dvě třetí vyrovnaný, srovnali jsme na 2-2. Stali jsme rychle ten třetí gól, jo, tam přeslovka 5-3 jsme se mohli vrátit do utkání a zvládli jsme začátek třetí třetiny a potom samozřejmě už je to těžký už proti Spartě dotahovat. A...